sobotu 7. dubna se náš klub Kometa Brno zúčastnil mezinárodních závodů v polském Těšíně. Závodů se účastnilo mnoho předních klubů z Polska, například z Katovic či Bělska. Několik klubů z České republiky, například ze Zlína nebo Vsetína či Karviné, ale také z Brna. A jeden klub z Ukrajiny. Naši plavci se v této konkurenci rozhodně nestratili, když dokázali vybojovat celkem 11 medailí. Nejúspěšnější plavkyní se stala Aneta Sedláčková, ročník narození 2002, která doplavala ve všech 4 disciplínách na prvním místě a při disciplínách 100 metrů crawl a 200 metrů polohový závod překonala rekord meetingu v rámci své kategorie. Dominik Plch, Adam Babánek a Radim Maloň, všichni ročník 2002, přidali každý po dvou dalších medailích. Jednu medaili přidala ještě Jana Hrdová, ročník 2002. Závody probíhaly hladce a všem se moc líbily. Součástí závodního víkendu byly i přeshraniční závody v Karviné, které se konaly v neděli a byly financovány z Evropského programu pro regionální rozvoj. Závodu se zúčastnili 4 plavci a Igor Vaverka, ročník narození 2001, dokázal v konkurenci o rok starších plavců vybojovat 4 medailová umístění. Z polského Těšína Jiří Vlček.